Nakopnul tě někdy někdo do rozkroku? Jo. Proč to řešíme? A víš o tom, že jsi mohl umřít? Vím. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Elden Ring, který ani nepotřebujete, aby byl sponzorem, protože to se bude prodávat, tak nic, to bude hitovka. Teď se na to koukni! Thy kind are all of a piece. Pillagers, emboldened by the flame of ambition. To je ono. Mně se právě líbí, že nezávisle na tom, jakým způsobem zemřeš, jako hráči tě to pořád bolí stejně jako kopanec do koulí. To je právě to dnešní spojení toho tématu. A ne, právě výhoda je ta, že to nebolí jako kopanec do koulí, ale máte pocit, jako když se stalo. Jako znovu a znovu a znovu. To je, myslím, že to je to, co, ten, to, co tu hru prodá. Každopádně já budu podat dozad. Na to se vám těším. Dobře. To je to hlavní. Já budu utíkat. Moje strategie bude... Ať se unaví a bude mít infarkt. Přesně tak. Chytrý to. No a dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme samozřejmě jak jinak než kopanec do koulí. Ale ne tak, že bychom se jen tak jako barbarsky bavili o tom, jaké to je dostat kopancem do koulí. Jo? To, nebo nějakým jiným úderem. Ale samozřejmě nás zajímá, jestli nějaké trauma varlat může dospět až do smrti. To je ta naše otázka. Jestli je medicínsky možné mít trauma tak velké v oblasti našich rozmnožovacích orgánů, že to prostě vyústí ve smrt. A samozřejmě to je otázka, kterou si lidé pokládají již dlouhá desetiletí. Myslím, že to je celá zjevná medicínská otázka. Zajímá mě, co myslíš, jak by to mohlo fungovat? No rozhodně, já nevím, tyjo, teďka přemýšlím jako o různých těch způsobech. V první řadě jsem se projížděl nějaký starý videa, vědecké kladivo. Musím říct, že překvapilo mě jako na skutečnosti, že jsem si myslel, že budou příšerný, jako že budou jako informační úplně jako to, ale na skutečnosti jsou docela v pohodě. Dokonce je tam toho video o 3D kamerách, který je z toho, který je natáčený ve studiu, ano, takže, Pláček studiu, ano. Přesně tak, takže to je. Jasný. Ale, co chci teda říct, mám tam téma, která je právě o kopnutí do varlat, kde tedy nezmiňuji, že by to mělo nezbytně zabíjet. Jakým způsobem by tohle to mohlo fungovat? Přece jenom jako ty nervy jsou tam docela dostimulovaný, je tam hodně nervových zakončení a tak. A vlastně dělá se ti špatně kvůli tomu, že vlastně ono ti to aktivuje i ty nervy kolem střev v podstatě. Jak dostaneš ten, tak ta stimulace, to je jako ohromné množství těch jontů a tak dále, co tam projeví, tak ti zasáhnou celou tuhletu část, což může vyvolat jako pocity zvracení. Takže jako minimálně tohle to je silný, ale že bych nejvíc předpokládal, že by to mohlo jít jako až k srdci a dát to nějaký signál, který by to jako odrovnalo, ale to mi přijde hodně nepravděpodobný. Okay, dobře. Než se dostaneme k té samotné historii toho problému, tak ty jsi řekl, že máš zkušenost s tímto jevem, takže popiš nám, v jaké situaci můžeš li. Hele, to... A jaká byla síla na škále. Jako takhle, mám pár situací s tím, že jsem byl udeřen. Jako způsobem, bylo to cíleně teda, nebo náhoda? Že náhoda se taky stala. Náhodou a párkrát náhodou a rozhodně jednou cíleně. Jednou cíleně a to bylo teda jako skvělá situace. Představ si to. Aberdeen 2000, teďka budu hádat 9 třeba, řeknu. Okay. Takže Aberdeen, Skotsko, 2009. Halloween. Halloweenská noc. Jdu po ulici, kde je ohromný množství ožralých lidí. Jdu po ulici a najednou mě někdo praští o koulí. To je celý. Bylo, že je celý, to je celá historka. To zní jako něco z postkreditové scény v Rickovi a Morty, upřímně, jako to je vstatě. Jako, OK. Čekal jsem hluboký příběh teda. Ne, ten příběh jako jo, to je fakt jako, tam nebylo nic, takže jediné, co já jsem udělal, že jsem se předklonil a ten člověk odešel. Já šel si. Jo, ano, jsem, jako, nebyl způsob to bylo, že já jdu po ulici, ale je asi 11, jo, jako prostě, 11 večer. Jo, prostě, tohle to se mi stane. To bylo vyloženě nějaký člověk, asi ve skupině třech lidí, prostě jako prostě mě praštil jako pěstí do toho. To bylo nevyprovokovaný pěstí. On tě ještě jako praštil, ne kopnul. Ne, praštil, to bylo prostě pěstí. Co?
Prostě to bylo celý jako. A jako já předpokládám, že jsem nebyl ani náhodou jediná oběť jo, toho večera. Jako, já předpokládám, že to byla věc, kterou oni dělali, prostě jako skupinka lidí jdoucí po ulici o Halloweena. Mlátí lidi do koulí. V podstatě. OK. Lidi jsou různý. Rozumím, dobře, jsi to trošku rozhodil, abych se přiznal. Co ty si, jako máš ty zkušenost? Ne, jako mně se to asi stalo víckrát, ale většinou to byly věci jako třeba při fotbale, jako při sportu a takhle. Prostě když jakýkoliv míč většího, menšího typu prostě rychle letěl, tak skončil v tom místě, jak to nebylo úplně příjemné. Nepamatuju si, že by bylo jako cíleně nakopnout, to se asi člověk snažil nějak vyhnout. Ale přesně jak říkáš, ta bolest jde do žaludku velice, velice rychle. A překvapivě, když si dávno mi prak někdo poradil, že pomáhá, jakože jdeš na paty a poskáčeš. Jsem tomu nevěřil, a ono to skutečně pomáhá. Já nevím, co tam je za efekt, jestli tam právě uvolní nějak ten nerv, rozloží se to nějakým způsobem. Takže to je naše první použitá informace dnešního dne. No děkuju, pokud se vám něco hodně pomůže. Já, no. Pokud se vám něco takového, to pro tebe, já nevím, no, tak jako nějaký štít, no. Takže prostě v první řadě nemlaďte Martina do koulí, jo. Tak možná nikoho by bylo fajn jako jen tak mladě do koulí, jo, jakože. Furt existuje obličej, že jo? Ne. Krk. Ne. Říká se, to je právě ta klasická věc, že jo? No matter how big is the motherfucker, they all have balls and neck. Ano, ale to zneškodňující. Nebo jak říká babička, že jo? Tak samozřejmě nehledě na to, jak velký je ten zmrt, všichni mají koule. Krk. Ano, což je zase na druhou stranu, nemlejte nikoho do koulí, samozřejmě pokud jde o nějaký násilný akt, tak víte, že jde o solidní jako zneškodnění oponenta, takže tam to jako funguje. Ale teď samozřejmě ta věc, jak zlé to může být, jo? Tak my máme první zaznamenanou známku ohledně vyloženě smrti v důsledku kopance do koulí. Jsem si jenom ještě, že by se mohli zkombinovat dva velice vzácné fenomény. Ano. A to by bylo smrt z kopnutí do koulí a samovznícení. Si myslím, že bylo dobrý. Ano, ne v pohodě. To bylo... Blbý načasování, no možná dobrý, těžko říct. Ano, to je zajímavá představa. Já myslím, že máme sice na samozřícení video, ale já bych strašně rád viděl výraz člověka, ne to, možná obou. Já myslím, že oba dva by byli překvapení z toho, co se právě stalo. Já přemýšlím teda na ten mechanismem, jo, samozřejmě, diváci, vydržte chvíli, diváci, ale my jsme řešili, když se řešilo samovznícení jako fenomén, tak samozřejmě, když vezmu ty reálie stranou, tak tam byly takový ty teze, že třeba by se mohlo samoznítit vlivem fermentace alkoholu v těle. To znamená, že ty by si mohl tím nakopnutím iniciovat nějaký třeba větší stlačení nebo nějaký pohyb, tření, který by vlastně způsobilo nějakou jiskru nebo nějaký vznícení vlastně. Ne, tak samotný tlak způsobuje vysokou teplotu, takže zapředpokladu, že stlačíš něco. Dostatečně stlačíš, tak můžeš vlastně. Bylo by v tu chvíli efektivnější kopnout nebo ochu do břicha. Teda, může dojít za zahrnutí. Ono tím, že právě, že by si kopl do varla, tak člověk se víš co, skroutí a v tu chvíli by to mohlo být, v tu chvíli blafne. Ano. Se jako nestane, jo, jenom ta představa. Ano, že by to mohla být skvělá nějaká bojová technika. Si představ jako, jo, máš prostě vulkánský nerv, pinch, jo, tyhle ty věci. Pak máš skill byla, že jo, byla ta speciální věc tím, jo, s tím úderem do srdce nebo tak. No. Až by někdo učil tady tohleto kopnutí, speciální kopnutí ovarlat, který by vyvolal samozdícení. Ok. Mějte to na paměti, kdokoliv kdo budete psát, jakoukoliv. Minimálně bych to chtěl být jako nějaký special move do Mortal Kombatu. Jo, rozhodně. No tak každopádně to, k čemu došlo v Německu v roce 1843, tak to je takový první zaznamenaný případ toho, kdy vlastně došlo k úmrtí vlivem nakopnutí do varlat. Oni teda tomu řekli a violently compressing the testicles, to znamená, že něco jako když Elon Musk řekne, že došlo k neplánovanému rapidnímu rozložení rakety, tak o tady to přesně šlo. S tím, že prý bylo in some part of, jakože v některých částech Německa byl takový barbarský zvyk, když se lidé dostali do křížku, tak prostě stisknout silně varlata nebo do nich kopnout, jo. Takže že to je popis právě tady v jednom medicínském americkém žurnálu. A jeden nějaký mysl M. Schuyler právě z Pejců, tak odkazoval právě na smrt způsobenou tady tím zraněním. Nicméně bohužel neudává žádný detaily. To znamená, že tady z toho starého případu z poloviny 19. století, kdy mělo dojít k úmrtí vlivem toho masivního zmáčknutí těch varlat, tak nemáme žádný detail. Naštěstí přispěchali nám na pomoc dvě případové studie, které zkoumaly právě úmrtí v moderních časech vlivem toho nějakého úrazu, řekněme. Každopádně reference pro dva lidi, Cumberbatch by vydržel 15 minut. Tak. Ty jsi to viděl, ten seriál? Viděl, no. Toast of London.
kde režisér tvrdil, že držení za koule, že držel Cumberbatche za koule a vydržel 15 minut. Konce, dvakrát jsem to viděl, tohle jsem se nepamatoval. Okay. No nicméně k čemu právě došlo, tak v prvním případě to úmrtí bylo vysvětleno, zánět. Zánět. Šlo prostě o to, že tam došlo k nějakému traumatu, došlo k masivnímu zánětu, systematic inflammatory response syndrome. Ty jsi neřekl, že to nemohl být, že to nebyla instantní smrt. Tak byla, to jsem neřekl, no, ale tak jde o to, že prostě ten kopanec do koulí ti způsobí smrt, no jako nebyla to instantní. No dobře, smrt. Ale jako OK, kopanec do koulí, který by natrhl kůži, může způsobit prostě zánět jako následně z toho, protože nejsou antibiotika. No samozřejmě. To je ale podvod. Ne, to není podvod, to jsou zdrátoři. My vezmeme tezi, která koluje internetem a tváří se jako ta otázka, může tě kopanec do koulí zabít? A my řekneme, jako jo, ale, a tady máš to první ale, samozřejmě, že může, je to trauma jako jakékoliv jiné. V podstatě je popis toho, že můžeš prostě jako u jakéhokoliv jiného orgánu způsobit například to, že máš neřešený zánět, to bylo to první úmrtí. Druhé úmrtí se věnovalo právě masivnímu krvácení do šourku, můžeme říct. Kdy vlastně nebylo šetřené, docházelo k resuscitaci, kterou bych strašně rád... Vlastně nerad bych ji viděl, ale jenom nějakým způsobem bych ji jako slyšel a popsal. Docházelo k masivní resuscitaci a lékaři už nemohli pomoci, prostě ten člověk zemřel. Nevím, jestli vyloženě vykrvácel do šurku, nebo jestli jo, vykrvácel. On vykrvácel do dalších dutin pravděpodobně a to byla jenom součást toho. Ne, tam jde o to, že je dost nepravděpodobný, podle mě, že by jako vykrvácel by musel být. No to bylo pravděpodobně skrze. Což mimochodem bylo úrazem, víš, jaký šlo úraz? Ten úraz byl na kole. Na kole, jel, pak sklouznul. Na kole? Ano, jedu, jak to je? Křičí děti ve škole. Tak děti křičí, aniž by padaly nutně. No prostě jde o to, že spadnul na kolena, narazil se a právě měl masivní krvácení, důsledku čeho bohužel umřel. Což právě byla docela rychlá smrt, jako... Nebylo to úplně, že by to bylo, neříkám, že to byl instaky, ale ty jsi chtěl nějakou hodně rychlou smrt, tak on vykrvácel, no, tak jako říkám, že tím jako bych chtěl uspokojit tvé, to jo, pokud ti nestačil zánět, jako tak jenom vykrvácel, říkám, že... ale v první řadě to musel být nějaký toho hemofilie, který přežil před docela dlouho teda. Jako, to nevím, jestli měl historii tady toho, počkej, já se koukám rychle, jestli to tam nemají rychle řečeno, že se dá protože už lidé sports activities, blablabla. Já jim bylo 53, to je první věc. Co? Tak to by nepřežil, kdyby počkej, ne, to bylo auto, sorry, to jsem si pletl, ten první spadl na tomu kole. Auto bylo 53. To byl první mladík teda, tomu bylo 18 let, ten tomu se dostal na kole a ten měl z toho ten zánět, na který umřel. Okay. Ale ten druhý nebožák, tak to byl 53-letý muž, jehož auto. Já jsem nedostal se k obrázku, ale jeho auto narazilo tak, že mu udělalo masivní poškození právě varlat, kde právě došlo ke krvácení. A s tím, že to byla ta příčina. Prostě blunt force trauma skrze právě skrotální hemoraci. jak to říct jinak teda. No, takže oni tady právě říkají, že pitva odhalila zvětšený modro-červený šourek zásadně, který právě naznačoval silné krvácení, které nebylo zastaveno. Takže to jenom, když tak samozřejmě všechny ty studie najdete, i ty staré dokumenty najdete dole v popisku, kdybyste se chtěli číst. Já nevím, jestli tam jsou obrázky, jo, upřímně, nekontroloval jsem nutně ty obrázky. Já, když jdu prostě po určitých studiích v rámci zvědátorů, tak už jsem se naučil, že obrázek není nutně to, co bych potřeboval. Jo. Takže něco nechám prostě fantazii, něco nechám tak, aby člověk se jako ušetřil určitý, aby se prostě třeba vyspal. No, tak, jasně. No. To znamená, že prostě když teda dojde k nějakému standardnímu traumatu, tak prostě je to možné. Nicméně doktoři zároveň říkají, že jako je, řekněme, že když máš nějakou stejnou sílu, kterou do tebe někdo narazí, tak zrovna tato oblast je paradoxně poměrně flexibilní. Jakože není úplně, oni tam měli strašně pěknou, jak on měl... Ten můj pocit, jo. On měl hrozně pěknou hlášku tady na to, jo. Ano, male genital is less prone to injuries on virtue of its being a mobile anatomical structure. Tak v podstatě mužské genitálie jsou méně náchylné zranění vzhledem k tomu, že jde o mobilní anatomickou strukturu. To znamená, že právě tím, že když tam dojde k tomu přesunu energie, tak nejde o to, že ta energie najednou, že náraz je krutej, ale prostě ty vaše genitálie se mohou přispůsobit, mohou se pohybovat a mohou absorbovat ten úder. Tak dává to smysl už jenom jako z toho hlediska, že samozřejmě jako Paris může to pořet, to znamená, že pokud je v klidovém stavu, ano, tak je tam docela potenciál k natáhnutí, jo? Protože určitě, ta tkáň samotná se natahuje. Určitě existuje nějaký koeficient, jak by bylo graficky možné znázornit, tím jak dochází k
to poření, tak klesá ta možnost střebatelnosti té energie při nárazu. To no znamená, ano, že proto pokud... si můžeš zlomit penis, jo? To vlastně znamená, že pokud nějaká dáma je obtěžována, tak je docela šance, že ten muž, který pokud jí se sexuálně obtěžovat, bude stopořen, což zvyšuje šance, že pokud ona kvalitně udeří tím směrem, tak dojde k menší absorpci té energie a lépe se využije ku způsobení bolesti. Zároveň vlastně v zimě, jo, co by mělo docházet jako ohledně varlat, ne? Jakože budeš mít víc usazený v tom, tak vlastně mobilita. Můžeš víc jako koncentrovat tu sílu, že? Když budeš vysící, tak ty víc jako absorbují tu sílu lépe. Ano, pravda. Takže v podstatě jenom říkáme, kdy jak útočit. Jako bylo by samozřejmě podpoření tady těch tezí nějakých matematických modelů, ale jako v principu by to mohlo fungovat tím způsobem, že to bude fungovat. Nebo je reálná zkouška samozřejmě, to je další jako možnost. Ano, samozřejmě. Jak se si nakopat do pytla. A jako ona jedna z těch věcí je, netestujte to úplně třeba na svých, já nevím, třeba sourozencích nebo přátelech a tak dále. Přece jenom může dojít k poškození toho člověka tvorného orgánu a následně... Samovznícení. Ano. A v důsledku toho samozřejmě samovznícení. Já si myslím, že to je epidemie dnešní doby. Samovznícení důsledku poškození varlat. Opatrně na to, prosím vás. Noste volné kalhoty, jo. Neobtěžujte lidi, ať by vás nekupali. Případně sukně, ano. Tak, jak se tomu slušelo u mužů v dávnověku, abych to řekl. Než se začalo jezdit na koni. Ano, takže vraťme sukně. To je vlastně teda závěr dnešní doby. A samozřejmě prostě jde o to, že musíme vrátit volnější oblečení a nemáme dělat věci, které nás buď motivují ostatní nakoupnout nás do koulí, anebo samozřejmě nedělejme to pouze v extrémních případech, to může být velice. Jako třeba jít v noci po Aberdeenu, že? Třeba. Sorry, ano, ne v extrémních případech. Prostě občas jsou lidi zvláštní, co na to říct, že jo? Neříkej. Takže jsem zvědavý, jestli právě budou to, víš, jestli to bude nějaká mechanika i v Elden Ringu. Třeba bude mít ty bosové mají občas různý jako ty, že jo, slabý místa, tak si říkám, že jestli bude třeba nějaký slabý místo tam, kde je to tak, se, je to možné samozřejmě, ale lidé, kteří nemají žádná slabá místa, ne. A jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. To jsou ty varlata z oceli. A těmi jsou Ziki 666, Mamu Gugu, Prům Kuntunia, Tomáš Vilk, Jess, Krysope, Zdeňka, Čenit, Igor Trhač, Tatránka, Skater, Mistři, Osobně na pětky, Kirký, Mrtěz, Michal Pekar, Pavel Šimr, David, Akřičková, Lukáš, Arčet, John, Jess, T605, Maxwell, Demoj, 3T, Galgar, Mu, Enme, Klan, Krten, Blues, Čenit, Šilobot, Osobně, Vlk, Láš, Ještinářka, tam není, Lizard, Olu, Jan Chrasti, Najsem, Mili, Topan, Gervan, Petr Hala, Tomáš, Hala, Čepín, Mrdě, Kuba, Mili, 301, Radovanský, Michal, Chojka, Buliši, Zdravě, Pizba, Bejem, Fakolín, Petr Nováček, Karol, Osnos, Přemyslom, Lapokalasový týdmi, Alper, Lidí, Andy, Soušil, Krasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar. A když tak klikejte na popisku videa. Elden Ring.